Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z hry Build Tractor na Robloxu. Doufám, že se vám video bude líbit, budu rád za každý komentář, like, odběr a jdem se na to rovnou vrhnout. Takže Build Tractor je samozřejmě postav si traktor, takže podle mě to bude fungovat na stejném principu jako Build a Car, Build a Plane a tak dál. Takže například ať si koupíme palivo, můžeme ještě jednou tak si koupíme dvakrát, víš co? Jo, chápu. No jako ono to je prostě stejný, takže jako tutoriál zvládám, pohoda. Co náš traktor malej? Kam jdu? Kam jdu? Kam to jedu, sakra? Kam to sakra jedu? Nevadí, jdu na to. No. Jdu na to. Asi mám jet rovně, to asi to nebude. Ale zatím jako docela dobrý, no. Ale aspoň se to nevidí jako kam daleko dojedeš, ale jakože kolik trávy, takže 274 trávy a $56. To je dobrý. Takže, co si za to můžeme koupit? Teďka bych si prvně ještě prohlídl ten shop, takže máme tady bloky, palivo, kola, tak víte ty, který jako tohle vepředu, víte, ne, tohle. Tady tyhle. Nevím, sekáče, trávy, nevím, jak to mám říkat. Nevím, jak se to překládá, takže promiňte. Mám strong wheel, takže lepší kola, lepší ty sekáče, lepší palivo, všechno stokem skoro. Super fuel, takže super palivo a rocket boostery, defense bloky. Takovýhle prostě boostery, chápete? Prostě něco jak Build to Play. A když se podívám, tak ten svět je zatím jako to bude docela dlouhá cesta, než dojedu tam až. Protože jako zatím jsem nic nekoupil. Jeď rovně, kámo. Ani ne, jede rovně. To je jedno. Co to tady týpek má za traktor? Takže máme $100, za to bychom si mohli něco koupit. No za $100 určitě si koupíme tu větší plochu, nebo jako ne větší plochu, to je že tohle myslím, bum, už máme o jeden víc, takže budeme sekat víc trávy, ale už chci novej, protože to je takový nesouměrný, když se podíváte. Jinak za 2 dny bude update v tom, dneska je 21. Ne, 2. Jo. Jestli je dneska 22. tak si dáme zítra ve 4, budeme mít čas, tak zítra ve 4 bude update, nevím, jestli to budu moc streamovat, nevím, doufám, že jo, nevím, jestli to půjde streamovat, když tak by jsem to nastreamoval nebo hodil na videjko dlouhý, takže by jsem to teda natáčel, ten update, tak by probíhal. Já mám totiž svůj samostatný private server a mám ještě Xbox, ale na Xboxu mi to nepůjde natočit, takže budu mít zaplay jak Xbox, tak mobil. Takže tak, 214 trávy, to už je docela dobrý. 93, tak to ještě kousek, budeme mít na další už. Takže asi tak, doufám, že se vám to video bude líbit, už si mu tak jako počítám. On bude taková ta válka mezi tím majitelem. Já vím, že se nějak jmenuje, ale moc si to jméno nepamatuju, ale vím, že bude taková ta, jakože kdo má lepší servery. Na servery, jakože, chápete, kompetitivní eventy, eventy prostě. Takže to bude dobrý. Mezi tím, teda, který vlastní tento, vykopím fuel jinak. Mezi Grow Garden a Steel Brain. Jinak Grow Garden taky hraju, to by se vám taky mohlo videjko. Jak teď dáme ty paliva? Já vím, jak dám ty paliva, jenom mi musí vyjít $. Yes, vyjde. Jinak určitě by jsem
nenatáčel jenom hry, by jsem natočil i třeba pár, protože já jezdím hodně na skútě, mám i tramskútu, takže mám i tramskútu doma, takže bychom mohli někdy spolu, nebo jako ne spolu, ale chápete, prostě bych jsem natočil videjko zvenku třeba a tak, chápete. Ale zatím se budu říct, ty vogo, tady je nějaká lečára, nevím teda k čemu. Doufám, že mi to... Tady už nějaká silnější tráva. No je dobrý. Teď si vyjede ta poušť, no tady není ta poušť asi. Ty vogo, 300 trávy už mám. Tamhle až je ta poušť, co? To je tak daleko. To mi asi, no to mi nevydrží už palivo, ale kousek ne. Škoda. Nevadí. Skoro 500 trávy. Přesně 500 trávy. Doufám, že byl ten, aby jsem si mohl koupit ty, když tak. Doufám, že byl ten, jako lístok. Bude pánc za 23 sekund, tak rovnou počkám. Jak, ten můj traktor je docela jako malý, to jste si asi všimli, ale můj cíl pro tohle videjko udělat aspoň takhle celou řadu, to bychom mohli udělat. Takhle celou řadu, jakože těchto sekáčů napravdu. Aspoň jeden dobrý bychom si mohli vydělat, nebo na Rocket Booster si nevyděláme. Tak jo, je to tady. Doufám, že je to stok. A je tady i ten lepší. Není ani. No, tak. Strong shoulder. Tak já si koupím ten strong. Tam je nějaký strong zatím. Nebo víte co? Já si koupím zatím ten špatný a pak si koupím ten lepší. Ten strong. A pak i kola potřebujeme. Kola jsou lepší kde? Za 400, no tak to zatím nemáme, nevyděláme vůbec. Dobrý, mám teda ten shredder, nebo co to je? No, shredder, nevím, jak se to vyslovuje. Boom, je to tam. RM. Jinak kdyby někdo chtěl, tak mi můžete napsat do komentářů, já si s vámi třeba něco zahraju, jestli budete chtít. Jenom potřebuji vědět váš nick na Robloxu. Co? Nemám. Ty vůbec načíhat jako. Doufám, že jsem vytěžil, jo, o hodně trávy jsem. Je tady někdo. Guy. Awesome guy. Koupím. Dobrý. Potřebujeme určitě víc paliva. Takhle to je málo mega. Já to dám na to kolo i to palivo takhle. Haha, co to je za vozík, za traktor? Máme mnohem víc paliva. Sice jsme pomalý jak žába. No, jak šnek. Ty voko, ale kde by ta poušť mohla být? Teda nevím, jestli k ní dneska dojedu. Vidím ji, prosím, ale ještě mám hodně fuelu, nebo jako fuelu, nevím, jak to mám říct, prostě paliva. Pojď, dělej. Prosím. Ne, takovej kousek. 800 trávy. 256, to je dobrý. Asi budu volit kola, protože zatím můj traktor vypadá jak nějaký vozítko na Mars. Nebo já si budu, víte co, já si budu šetřit na to strongu, na ty
No víte co, ne. Zatím si koupím ty wheel, prostě kola. 50. To ani tak moc není, že jo. Bum. A bum. To je hrozný, to, co jsem postavil. To je hrozný. Co to je za traktor? Ale jako možná to bude fungovat. Protože to kolo mi bude brát víc energie, ty dvě, takže tam nebude vůbec. To jak udělal, že tak rychle, já si těma kolama, ale jakože mega hustý. Pojď. Ale jako docela to funguje, jako jedu docela rychle. Prosím, ale teď se tam ani nedojedu ani kousek. Jo, prosím. Dělej. Jo, dojel jsem do pouště. Let's go. Yes. Takže lidi, pro dnešek by to zatím stačilo, tohle video. Dojeli jsme do pouště, takže za mě jako mega dobrý. Dejte lajka, subíka na kanál. Budu rád za každý komentář a zatím čau.